Co ty tady stojíš takhle bez odezvy? Chceš vyparkovat? Co parkuješ do menšího? Máš problém? Tě vypnu okamžitě. Ty děláš do menšího, ne? Co ty do mě jedeš, hoši? Já vás vypnu oba dva okamžitě. Já umím Kendo, Jundo, Box a Xbox. Víš, co je důležité moment překvapení? Co teď udělal, hej?